Nebo chceš balon, ale konečně. Mě to nebaví jízdat balon. Já bych měl balon, tak nebudeš rád vůbec. Je dobrá akce, já si chtěl vystřelit. Ivo, čutni si pro ten balon. A potom se každému. Ale tam, hladí, taky to prosím. Každému. No, takhle. Pojď si to na zem a vykopni to dlouho. Pojď si to na zem a vykopni to dlouho. Tak. Máš auto. Hraj, Pavlík, hraj. Zastavte to a posunci to ještě. Hoď na zem! A zem a dlouhou kopit a dlouhou. Na zem si to hoď a dlouhou. Ivo, ještě jsi neměl balon. Zdarba zápas. Ivo, hraj si s někým. Ne! Hele, proč se nedáš po zemi někomu? Kde jsi někomu po zemi rozhejte? Pavlík, pojď. Hrouší. Pojď. Jo, potkej se s balonem už, konečně. Ivo, vem si Ivo nalevo. Zkus si potkat s balonem. Zase, bojíš se balonem. Ivo, potkej, já si nemá tomu. Ivo, ty se musíš naběhnout, aby jsi mohli přihrát. Furt, Luko. Hezky. Já to hodím. Obsaďte, každý jedno zase. Nemůžeš mi vyrát, že jsi pozor má hráče. Ty dopředu taky, ale. Ne, já tkám, ta hráče. Ivo, půjdeš ven. Zde, hraj, hraj. Do pohybu, do pohybu. Ještě, jo, ještě. Pojďte. Pojď. A napadej, to je. Jo, začni běhat. Pomůž Ivo, pomůž druhá, jo? Druhá, koukni. Udělej, jo. Hlava.
Rindo, ale musí. To je, to bylo. Jo, proč nevidím, že ten balon? Zára.
čas. Tak. Pojďte na parejte! Jo? Luba, Luba, jde tam! Luba, Thank you.
Matej, Matej, pojď. Jakej? Obránce. Neprojde, neprojde. Ten pí. Já tam klidu. Ivo, ale je lovost, lovost, to taky dolů. Jo? Pojď sám, napadatele. Vole, hraj něco už, ale. Ondro, ty trv balon. Alo, vem si ho, vem si ho. Pojď. Pojď, pojď. Pomůžte.
Neboj se toho balonu. Hezky. Tak, pojď sám. Hezky, furt. Matěj, ještě raj, ještě raj. Mama. Super. Jdeme nahoru. Vemte se někdy vypíjí a počítá kabelu. Kabelu a...